Tak, vítám vás u nového videa a doufám, že se vám dnešní video bude líbit. Určitě hoďte like a odběr. A jeden díl jsem vám slíbil, cože? Jo, tak stejně budu povídat. Jeden díl jsem vám slíbil, že vám ukážu moje ID. No, tak vám to dnes ukážu, ať se ke mně můžete napojit. A měl se ke mně teďka ještě připojit můj jeden kámoš, s kterým jsem měl hrát. Ale my jsme se domluvili právě na teď, ale on ne, prostě jako nepřipojil se. Nevím proč. No a tady to máte. A pořádně se podívejte, zapamatujte si, když tak si stopněte video a napište si. A my se teďka vrhneme do našeho dalšího videa. Já si ještě vezmu nějaký věci. Já jsem to docela dlouho nehrál a dlouho nenatáčel. Kámo, si děláš srandu, Epic, to je docela... No. Tak, jsem se trošičku spletl. Jenom. Co další? Zase jenom rare, ale blingy se docela hodijou, ale zase jich je jenom málo. Kredity, ty se mi hodijou, já za chvilku budu mít Genaho. Se hrozně těším, až ho budu mít. Tak se podíváme ještě, jo, to je dobrý, to mi docela líbí. Já si teďka přeměním panáčka, brawlera a koho si vezmu? Hele, já jsem si odemčel boa, ale toho asi nechci boa. A takže jo, já si vezmu Poka. Tak. A jdeme na to. Doufám, že to dneska dáme. Koho mám nejradši, to je fakt jako dobrý. Hej, si dělaj srandu. Jo, jsem tu zpátky, bro. Tak, teď jsi mrtvej, hošánku. Jo, dali jsme to na pohodu. Hej, musíme to dát. Pojď, jo. Tak. Jo. Dali jsme to. Tady je nějaký star player, jo. Nějaký dobrý. Jo. Takže nějaký star trophy. Já mám nějakýho. Asi jo. Jak to, že můj kámoš furt nehraje? On furt nehraje normálně. A on by byl taky hodnej, kdyby hrál. Taky kámoš. Že tady je prej něco free. Tady. Jo. Kredity. Pár kreditů. No. Tak jako. Jsem dneska, já už jsem třeba měsíc nemocný, jo, tak
se na mě nezlobte, že zním tak divně, já si zním divně, že? No, a třeba pište do komentářů, okomentujte video, co se vám nelíbilo, ať můžu jako napravovat, víte co? Jo, my jsme dneska dostávali panáčky, já jsem dostal kouta. To je docela dobré, jako. Nehraju to. Tak si teďka zahraju za Tika, toho, co bylo. Ježiši. To taky musíme dát. Ne, já chcípnu. Hajlové. Probohu. Ne, to musíme dát. Prosím, když to dáme, ne, prosím, dej to, ne, prosím, dej to. Musíš to dát. Ne. Jo, chcípni, ale to by jsem nemyslel. Dej, ne. Cože? A jo. Ty vado. Tak, teď to musíme vyhrát. No já už zase chcípnu, ten Tig je blbej, zase s tím blbě hraje. To je asi nejhorší brawler, který ho znám, já se s ním fakt blbě hraje. Ale třeba Dynamite, s tím se mi dobře hrálo. Asi je to samý, že? Nechápu. Ještě se podívám. Čekat, upgrade brawlers. Jo. Chvilku mám rosu. Tak, já se dneska budu loučit a těšte se u nového videa a krásný svátky přeji všem divákům.